Ahoj lidi, tady Tary a Rybička, vítejte u tohohle videa. Dneska je to hodně speciální videjko, protože za pár hodin vyrážíme do Amsterdamu, potom nasedáme na jiný letadlo do São Paulo a potom konečně ze São Paulo jedeme do Rio de Janeiro. Takže nás čeká docela pár hodin letu a každopádně já si teď zbalím do Brazílie a musel jsem někam schovat ten prsten. Tak doufám, že si vyberu. Je to dost těžký vybrat něco, co se bude líbit Stáni a doufám, že i mně. No, bude to sranda. Tak, pán mi tady přinesl kávu a mám se tu chovat jako doma. Takže, nohy na stůl, ne, dělal si srandu. Ale děkuju moc, hezky se o mě starají. Tak lidi, vybral jsem si nejspíš tenhle stén. Co nejspíš, určitě, už jsem řekl paní, ať mi ho zabalí. Takže doufám, že se bude líbit a jsem na to zvědavej, co na to řekne. Takže kde je? Já vám ukážu, kam jsem ho zašil a doufám, modlím se, aby se mi stáně nehrabala v bágu. Takhle do ponožky, jo. Koukejte, vám ukážu. Tady je ten fešák. Stáňa tady zatím není, tak ho schováme zpátky do batohu a budeme se modlit, že ho tam prostě nenajde, že se mi v bágu hrabat nebude. A bude to zajímavý, budu čekat na příležitost v Riu, kdy se to bude hodit na ní, vybalit, rozbalit a uvidíme, co na to řekne, ta první reakce. A zpátky do ponoží. Budu žádat Stáňu o ruku. Ano, je to tak? Jsme v Rio de Janeiro v Brazílii a řekl jsem si, že by bylo super tady na tomhle místě, respektive ne na tomhle místě, ale u takový té sochy Ježíše Spasitele na hoře Corcovado požádat Stáňu o ruku, protože její vysněná destinace po celém světě je právě Brazílie, Rio de Janeiro. Jsem se chtěla vždycky podívat, tak si říkám, kde jinde než tady v Brazílii, v Riu, jí požádat o ruku. Takže jsem z toho hodně vyklepanej, za chvilku máme výlet na ten kopec s tou sochou, já jí budu žádat o ruku, mám to vymyšlený, takže skočím salto dozadu, potom si kleknu před ní a budu si to samozřejmě točit. Stáni řeknu, že bych chtěl natočit salto, takže to bude točit i ona na svůj telefon a není to domluvený. Tohle je reálná situace, o který Stáně vůbec netuší. Celou dobu jsem to tutlal nejvíc, jak jsem mohl, tak doufám, že to náhodou neví. Ale to, co je zajímavé, je, že včera mi říkala, že si jí zdal takový divný sen a to bylo ohledně toho, že jsem jí prej požádal o ruku tady v Riu a že ona utekla, zdrhla. Tak nevím, je to trošku vědma, protože má v sobě nějaký čarodějnický geny, řekl bych. Ona má vždycky takový zvláštní tušení a to se mi úplně nelíbí. Já doufám, že se vám tohle video bude líbit, já jsem z toho celý roztřesený. Po první životě žádám někoho o ruku, to znamená, že wow. Tak už ho ukážu vyhled z druhé strany, tady jsme ještě nebyli. Ty krás. Oh yeah. Jí dál? Ešť, dobrý. Ty vole, ty to vůbec nedrží. Bunko, já co pro tebe mám? Vezmeš si mě? Co? Co pak? Nic, já nevím. Co? Ty jsi vzala ten prsten? Jaký? No, tady máš prsten uvnitř, víš? Jo, vzala. Můžu ho vrátit? Ne. Cože jsem? Co jsem? Busík. Busík? Lobotrusík. To jsem já, Bumík. Chápeš, že ty jsi dělal chybu největší v svým životě? Jakou? Že jsem tě požádal o ruku? Tě budu zrát celý život. Juhu!
Tohle není jako úkol fanoušku nebo něco? Úkol fanoušku? Ne, Bumíku, líbí se ti prstýnek? Jo. Jo? Ukáž. To je on? Jo. To je on. No krása, koukej jak září. Ty krása. Mě se peklo po ruce. To by se klepou ručičky. A řekla jsi mi vůbec ano? To nevíš, asi počkej, jakmile si ho nasadíš na ruku, tak to znamená ano. Jo? Jo! A to nemůžu říct a ne a nechat se ho? Ne, to nejde. A. Já to nechápu lidi. Stáně mi včera to bylo, říkala, že se jí zdal tak divný sen, že jsem jí prej požádal o tom snu o ruku a ona utekla. A jak to bylo dál? Já se připomínám. No říkala, a já říkám sakra, protože ona vytuší vždycky nějaký věci a já nevím, co s tím dělat, takovou věc, jak jsi mohla vytušit. Bumko, řekni divákům, jak je divný být požádaná o ruku bezprostředně po tom, co se to stalo, říkej. Takhle divný, nevím, jak to popsat, pořád jsem v šoku. Jsi v šoku ještě? Jo, i když se mi to zdalo, tak jsem to nečekala, ani od tebe. Ani ode mě. Tak jako zrovna takový romantik, kde jseš, abys mě požádal po ruku v místě, kde se chtěla být od maličky. To je masakr, že se spojily dvě věci v jednu. Musím, abys mě požádal ruku, zrovna nebyl. Cože? No dovol. Ne, je to krásný, ale prostě teď nevím vůbec. Jak se jmenuješ? Moje pocity jsou takový, že jsem se strašně začal klepat, jak jsem mi dával ten prsten. A byla sakra, co děláš tady? Já jsem taky říkala, co děláš. Jo, ty jsi mi to řekla a pak si vypla to natáčení. Poprvý v životě došly stání slova. Jo, to bych co říct. Že já vám to popíšu za hodinu, až se vrátím do těla k sobě, až budu při smyslech. Já mám hlad, takže prsten už máš, teď si tě ještě nakrmit, pak si tě vzít, koupit ty šaty a svatební mysli. Co si ještě přeješ? Svatbu na Ukrajině. Svatbu na Ukrajině, jo? Jo, a to bych chtěl jenom vysvětlit rejpalům, který určitě na tohle video koukají, tak je to, že na Ukrajině se dává zásnubní prsten na pravou ruku. V Česku se dává snad na levou, tak abyste si nemysleli, že si to Stáňa dala na špatnou ruku, tak to není, prostě na Ukrajině se to dává jinak a Stáňa je věrná Ukrajinka. Stáňiku, včera si málem přišla o prsten a možná i o prst hlavně. Já hlavně o ten prst, vím, že dneska není motrej. No a příběh o tom, jak jsme málem skončili v kudlou břiše, se dozvíte u Stání ve videu. A Stáňu, po pár dnech, co jsem tě požádal o ruku, kolikátýho jsem tě žádal o ruku? 7. března. 7. března, dneska je 13. března. Takže Jaško, po 6 dnech, my už jsme 6 dní zasnoubený. Řekni dámám, který si přejou být zasnoubený, jaký to vůbec je? A co? Ježíš, první zásnubní kýchnutí. Je, to rozstavený. Pocity bylo to skvělý, hodně dlouho jsem vůbec nechápala, co se dělalo, nechápala jsem, jestli jsem řekla ano nebo ne, nebo prostě co se vůbec odehrálo. A je to takový hezky, no, ale pak říkám, že to prostě jako, když chodíte spolu 6 let, nebo jste spolu 6 let, tak už to je takový jako, že to čekáte, najednou se to stane, jste moc šťastný a pak se říkáte, no, stejně budeme bydlet spolu dál a prostě bude to takový stejný, no, akorát máš zasnupný prsten, no. Lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte lajky o 106, dole máte Stáni Instagram a taky můj samozřejmě a hlavně Stáni kanál, který můžete odebírat. Stáně se stala malou youtuberkou, takovou mikro. Já už nemusíte odebírat, já už mám 20 tisíc, to mi stačí. Fakt? Mě stačí těch malých 20 tisíc, co mě fakt budou sledovat kvůli tomu, že mě mají rádi a ne kvůli tomu, že čekají, že něco řeknu špatně a celý internet to bude řešit. Stáníku? Už jsi přemýšlela o svatbě, jaká bude a tak, že jo? Bude na Ukrajině, všichni nás posílili na Ukrajinu, tak se zbalíme šmaky, paky a jdem na Ukrajinu. Vememe se na Ukrajině teda, jo? Takový je plán, tak uvidíme, jestli do té doby vydržíme být spolu. Pojedeme na Ukrajinu chovat ukrajinské zajíce. A králíčky. Když tady česky chovat nemůžem. Tak jo, ahoj lidi, ahoj. Mějte se hezky, pozdravujte ahoj. Mámu a čus.
Původně jsem chtěl stání vyznat lásku po tom, co jsem si kleknul na kolena před ní, akorát, že já jsem byl tak v tu chvíli rozklepanej, že jsem nemohl absolutně nic říkat a dokázal jsem ze sebe jenom vyžvejknout větu vezmeš si mě? A i to byl problém. Takže bych chtěl stání ještě udělat takový překvápko tady v tomhle videu, v jednom z nejlepších videí na mým kanále a chtěl bych jí říct, že jí strašně moc neskutečným způsobem miluju. A že vždycky, ale opravdu vždycky budu stát při ní, ať se děje, co se děje. Musím jí strašně moc poděkovat za její neuvěřitelnou podporu v opravdu, ale opravdu těžkých životních situacích, co jsem já zažil. Vždycky totiž stála při mě, podporovala mě, fandila mi a říkala, že to samozřejmě dokážu, věřila mi a stejně věřím i já jí. Věřila mi, že všechny překážky, které se mi v životě postaví do cesty, překonám. A opravdu, ale opravdu jí musím za tohle všechno poděkovat, protože já mám tu nejlepší holku na světě, teda už snoubeňku. Je to hodně zvláštní pocit zvyknout si na to, že mám snoubeňku a ne přítelkyni a musím na tom ještě zapracovat. Každopádně tyhle ty okamžiky mluví za všechno. Se Stáňou jsme se poznali 13. dubna roku 2012 a od té doby jsme spolu. Samozřejmě, jako každý vztah, tak i ten náš nebyl úplně jednoduchý vždycky. Několikrát jsme se pohádali, pak jsme se zase usmířili, vyříkali jsme si to. Já si myslím, že nejdůležitější věcí ve vztahu je, že když mají lidi spolu nějaký nedorozumění, tak si to v klidu vyříkat. A tohle jsme se ze Stáňou skvěle naučili a jsem za to strašně moc rád. Teď máme hádek minimálně a doufám, že to takhle zůstane do konce života. Děkuji ti za veškerou podporu, kterou mi dáváš a že ji mám od tebe. To je super. Děkuji za ty skvělý snídaně přímo do postele. Děkuji za to, jaká seš a doufám, že takovou vždycky zůstaneš. Zábavnou, střelenou a plná energie. A to se mi na tobě líbí úplně nejvíc, že jsi strašně pozitivní člověk a takovýho člověka já potřebuju po mém boku. Abychom společně byli do konce našich životů a aby nám to klapalo aspoň jak doteď. Samozřejmě jsem si vědomý spousty mých nedostatků, ale slibuju ti, že na nich zapracuju, abych byl tím nejlepším manželem pro tebe. Budu tě vždycky milovat a podporovat.